Poslední krok údajně bývá nejtěžší, ale v podání Třince to tak vlastně vůbec nevypadá. Pane Varaďo, na cestě jste udělali další krok. Třinecká mašina jede dál a vypadá to, že vlastně vůbec není k zastavení. Tak já bych si samozřejmě přál, aby to takhle bylo i nadále, ale určitě z dalšího semifinále vzejde těžký soupeř a to, že jsme vyhráli teďka 8krát za sebou, je skvělé, ale jo, je to pořád jenom jo, hokej, určitě připravíme svůj tým, nebo já připravím s kolegy náš tým tak na to, aby jsme hráli ten nejlepší možný hokej a vyhráli a uspěli. Velmi výrazným momentem, možná rozhodujícím, bylo, že jste dokázali ubránit oslabení 3-5? No ano, první faul tam zřejmě byl, druhý úplně zbytečný od nás, ale jo, měli jsme kliku, myslím, že tam bylo břevno, jo, ustali jsme to. A potom dali branku, kdy jsme ji potřebovali. My jsme věděli, že těch přesouvek dneska nebudeme mít moc, ale jedna nám stačila. Martin, možná, že to takhle mělo být. A Martin si odpočinul a dneska rozhodl. Do brány jste poslali Ondřeje Kacetla. Bylo to rozhodnutí už ze včerejšího dne, kdy jste ho vlastně stáhli, řekněme, z preventivních důvodů? Ne, víte co, já vždycky chci vyhrát, já bych chtěl a přál bych si vyhrát každý zápas. A včera to Ondrovi prostě to nebylo ono. A my jsme s tím zápasem něco museli udělat a myslím si, že se to projevilo nakonec s tom vítězem skóre a do dalšího zápasu Ondra už měl jasno večer, že bude zase dneska bránit. Vy jste v jednom z rozhovorů říkal, že byste nechtěl hrát playoff jen tak na pohodu. Znamená to, že nás čeká 7zápasová finálová série s vyvrcholením ve Werk Aréně 30. dubna? Víte co, my potřebujeme 4 vítězství. Jakmile je budeme mít, tak mi to v podstatě bude jedno. Jo, třeba ten soupeř, který to pro nás udělá těžké, si vezme nějaký zápas, ale určitě i jemu to uděláme těžké, aby nás porazil. Děkuji za váš čas a gratuluji k postupu. Děkuji. Naschledanou.